Vítejte na našem semináři společnosti SVSFM s názvem Jak vám usnadní práci ACT a neb volná rozšíření ANSIS od společnosti SVSFM. Moje jméno je Zdeněk Čada a je tu se mnou kolega Josef Běhal. Dobrý den. A společně bychom vám rádi objasnili následující témata. Takže rozdělil bych to asi na dvě takové části, kdy první část by byla vlastně zaměřena spíše na začátečníky v oblasti programování v ANSIS, kde bychom se vám snažili nějakým způsobem objasnit, co je to ACT, co je to ACT Extension, jak začít s ACTčky. A druhá část by se týkala spíše vlastně už těch našich konkrétních rozšíření, které jsme pro vás nějakým způsobem připravili. A tahle část už by byla více praktická a dalo by se říct, že by byla zaměřena už na jakéhokoliv uživatele, nejenom na začátečníka, ale na jakéhokoliv uživatele ANSIS. Na konci bychom vám dali nějaký prostor na dotazy. Nebráníme se tomu, aby dotazy vznikly i během samotného semináře. Je nás tady hodně, tak zde bych asi poprosil, jestli byste mohli zůstat mutnutí a případně se přihlásit pomocí ručičky a počkat, až jakým způsobem vás vyvoláme, nebo použít chat, kde ten svůj dotaz položíte v chatu a buď to odpovíme na konci, nebo přímo v samotném semináři. Tak, úplně ve stručnosti, jsme společnost SVSFM, zabýváme se prodejem ANSISu už 30 roků. Tím způsobem vlastně ANSIS zastupujeme a za těch 30 roků už nás je opravdu hodně, jak ukazuje fotečka, tak prakticky před rokem jsme se přestěhovali do nových prostor na Trnkovu, což je prakticky bývalý areál Zetoru v Brně. A ne všichni vědí, tak proto zmiňuji a tady bych asi šel nějakým způsobem asi dál, případné další detaily o naší firmě není problém najít například na našich webových stránkách. Co je to ACTčko? Slangově ACTčko, jinak správně ACT. Jedná se o takzvaný Application Customization Toolkit, což je, nebo taky někdy se říká ANSIS Customization Toolkit, což je prakticky balíček, který nám poskytuje ANSIS k tomu, aby jsme nějakým způsobem mohli v ANSISu automatizovat, programovat, skriptovat a tady tyhle všechny operace. Konkrétně nám k tomu nějakým způsobem poskytl Iron Python, což je hodně podobná syntaxe Pythonu, s tím rozdílem, že vlastně Iron Python vytváří firma Microsoft, takže je to implementace Pythonu firmy Microsoft, je to vlastně v nějakém balíčku .NET a jedná se o takzvaný interpretovaný jazyk, který vlastně je interpretovan až v době spuštění, takže potřebuje nějakého interpreta a tím, jakým způsobem ovládá ten váš počítač. Což má nějaké výhody, nějaké nevýhody, o tom si řekneme, když tak příště. V rámci toho ANSIS toolkitu je i takzvané APIčko, neboli Application Programming Interface, které obsahuje objektovou strukturu ANSISu a tímto nám vlastně ANSIS poskytuje jednotlivé objekty, metody, vlastnosti, události a tak dále, čímž vlastně můžeme navázat na funkcionalitu ANSISu a vlastně ANSIS ovládat a číst z něho důležité informace. První takovou skupinou psaní skriptů, kterou pravděpodobně asi většina z vás začne, tak je takzvaná automatizace, kdy vlastně vy kliknete na tlačítko scripting, tady je to například ukázaný v Mechaniclu, a objeví se vám takováhle nějaká konzole, ve které si můžete psat vlastní skripty. A není to pak problém pomocí nějakého jednoduchého cyklu, například přidat 1000 sil do objektové struktury vašeho modelu, takže do takzvaného stromu. A nějakým způsobem si ho přednastavit.
Což je naprosto jednoduché, ANSI znám nějaký způsob snaží co nejvíce našeptávat, poskytovat nějaké snippety, což znamená přednastavené skripty, informace jsou v helpu a tak dále. Není problém začít skriptovat prakticky dneska. Co je žhavou novinkou v ANSISu v letošního léta ve verzi 2021R2, tak je Python Code, což je nový objekt do stromu, který můžete vložit do určité části stromu a na základě nějaké události konkrétní vyvolat svoje Pythonovské skripty, které si píšete přímo zde. Takže při každém update modelu například může být měněno určité můžou být měněny určité vlastnosti, přenastaváno model a tak dále. Takže zde je potom ukázka, že tento Python code pustí tento cyklus nějakým způsobem potom vypíše do logu 100krát nějaký ACT 2.1, 2, 3, 4 až 100, jo, na základě nějaké události, která proběhne. Takže tohle je naprostá novinka, zatím se s tím nějakým způsobem zžíváme a přináší to do ANSISu další významné možnosti skriptování. Potom další úrovní je ACT Extension, což už je nějaké rozšíření ANSISu už konkrétními tlačítky, by se dalo takhle jednoduše říct. A tyhle tlačítka je třeba definovat pomocí XML-ka, což vám kolega za chvilečku ukáže konkrétněji. A základní skriptovací jazyk je opět Iron Python, který se stará vlastně o dynamiku toho uživatelského prostředí, toho uživatelského rozhraní, co se má dít, když se klikne na nějaké tlačítko, co se má dít, když se tady klikne na nějakou property a tak dále a tak dále. Potom, kdybychom šli trošku do pokročilejších levelů, kterou se naší firma už v poslední době zabývá naprosto běžně, tak se dá psát vaše kódy i v C#, to znamená prakticky v C-čku, a dají se dělat uživatelské rozhraní přímo v dotnetu, takže prostě jednotlivé combo boxy, checkboxy, radium boxy, list boxy a tady tyhle všechny věci. Tak, jestliže kliknete ve Wormu českém projektu na Extension Manager, tak se vám zobrazí takovéhle okýnko, které na vás vysype vlastně veškeré ACTčka, které máte přidány. A objevují se nám zde nějaké binární a nějaké skriptovatelné ACTčka. A já bych to teďka zkusil nějakým způsobem objasnit pomocí takovéhoto schématku. Takže my jsme se teďka bavili před chvílečkou o automatizaci, což prakticky je takové to nějaké základní skriptování, kdy v Iron Pythonu si napíšete nějaké svoje první skripty, které začnou něco připravovat, začnou něco dělat, začnou něco vyhodnocovat a tak dále. Takže pomocí například konzole nebo toho Python kódu. Ale jak už té skriptu máte hodně, tak pravděpodobně vás napadne, co kdybych to zabalil do nějakého pěkného tlačítka. Takže ta šipečka dolů znamená zabalení do nějakého pěkného tlačítka a vytvoříte takzvané skriptovatelné ACTčko, které musí mít nějaké pravidla, kolega ukáže, je tam nějaký XML-ko a pomocí řízení callbacků, definovaných XML-ků, řídíte dynamiku přes Iron Pythonovský kód. A jestliže tady nějakým způsobem naskriptujete si nějaké takové ACTčko, tak můžete provést takzvaný build, což je prakticky kompilace. A to ACTčko je následně skompilováno do binární podoby, kdy koncovka toho jednoho souboru je takzvaný VBEX. A to už jsou ty soubory, které vám poskytuje ANSYS na App Store pro stažení těch jednotlivých ACTček. To jsou ty soubory, které my vám poskytujeme na našich webových stránkách pro stažení těch jednotlivých ACTček. A jak je to s licencováním? S licencováním je to tak, že vlastně automatizace je dneska pro všechny vlastníky licence ANSYS, jakékoliv. Používání vlastně už zkompilovaných ACTček hotových je taky pro každého. Ale co je licenčně podmíněno speciálně, tak je vlastně ta vývojářská část, to znamená to skriptovatelné ACT a to buildování neboli kompilování. A je to podmíněno takzvanou ACS licencí, která tedy je zároveň součástí enterprise, jakékoliv enterprise licence ANSYSu. Takže všichni, co mají ACS licenci a nebo enterprise licenci, tak můžou prakticky dělat naprosto všechno, co je na tomhle slajdu zmíněno.
Teďka bych předal slovo kolegovi Pepovi, aby vám ukázal nějaké první ACT. Tak, díky Zdenku, doufám, že mě slyšíte. Ano. A teďka jsem omylem překlikl, protože jsem chtěl si udělat tady laser. Tak, jak začít s tím ACT jako takovým? Tak nepůjde to bez nějaké dokumentace, případně bez nějakého zaškolení do té problematiky. ANSYS jako takový, tak v rámci helpu, tak nám poskytuje tu dokumentaci, dalo by se říct, na dvou místech. První je vlastně v kapitole Customization Suite a druhá, kde vlastně se dozvíme nějaké takové detaily, například jak má vypadat to XML, jak má vypadat ten XML file, jaké tam jsou různé tagy pro to dané XML a případně jak napsat nějaké ACT nebo nějaké příkazy konkrétně pro Workbench, pro Mechanical a tak podobně. Druhá část, kde my se na to můžeme podívat, nebo kde jsou uvedené nějaké i příklady v tomhle případě, tak je v kapitole Mechanical Applications a konkrétně v podkapitole Scripting Mechanical Guide, kde už jsou konkrétní příklady, jak například přidat vlastně nějaký tlakový zatížení, jak se dostat do tabulky, pokud to tlakové zatížení chceme zadávat pomocí tabulky, jak vyplňovat tu tabulku a tak podobně. Ono vlastně teďka o nějaké té předposlední verze ANSYSu existuje v rámci mechaniklů možnost ten skript zaznamenávat, nicméně ten záznam není úplně stoprocentní a není někde ani úplně jako optimálně udělaný. Jo? Je to fakt vyloženě, jak to člověk kliká. No a pokud vlastně byste se stavili za náma na školení, tak dalším zdrojem těch informací můžou být školící materiály, kde jsou vlastně obšírně popsané jednotlivé postupy, jak třeba už vytvářet nějaké vlastní objekty, které můžou být například které se můžou například týkat vyhodnocování, anebo to můžou být nějaké vlastní zatěžovací, nějaká vlastní speciální zatížení závislá na času, prostoru a x dalších parametrech. My potom vlastně, když už začneme teda něco psát, tak je poměrně důležitý log file. My chceme, aby ten program s náma nějak komunikoval, aby vlastně jsme viděli, co se na tom pozadí děje a případně, když tam vznikne nějaká chyba, jakože vznikne, když to budeme psát, tak tu chybu potřebujeme nějakým stylem zjistit. A k tomu nám slouží ten logfile, který například si můžeme z Workbenchovského projektu pustit tady přes záložku extensions a view logfile a vlastně v něm uvidíme nějakou komunikaci s tím naším programem. Samozřejmě my do toho logfilu taky můžeme zapisovat, jak ukazoval Zdenek, a to nám třeba může pomoct odhalit nějaké ty chyby, které tam nasekáme při psaní toho kódu. Taky tady bylo zmíněný, že je daná nějaká struktura toho ACT, jak by mělo vlastně vypadat na disku vlastně v rámci toho našeho počítače. Zejména se jedná vlastně o tyhle dva soubory, o ten XML soubor, který definuje vlastně to, jak to ACT jako takové bude vypadat v rámci toho grafického pojetí, řekněme, jo, kde budou jaký tlačítka, jaký budou mít obrázky a tak dál. Potom bychom na tom disku měli vidět složku vlastně na stejném místě, na stejné cestě by měla být složka, která se jmenuje stejně jako to dané XML. No a v rámci té složky už máme ten Pythonovský soubor, ve kterém definujeme ty jednotlivé funkcionality. Samozřejmě v té složce My First ACT, ACT teďka, tak můžeme to ještě různě složkovat dohromady, protože těch Pythonovských souborů nemusí tam být jeden, ale může jich být celá řada a je dobré si držet v tom nějaký pořádek a strukturu. Ten XML soubor jako takový
tak můžeme rozdělit do několika částí. První z nich, tak je taková, dalo by se říct, hlavička, kde si můžeme napsat, kdo je autorem toho ACT, nějaký drobný description. Pokud my chceme to ACT zbuildovat, tak v rámci Workbenche si můžeme vygenerovat tohle číslo, které je vlastně jedinečný identifikátor pro každé to ACT a musí tam být. A poměrně důležitou částí toho kódu, nebo ne poměrně, ale velmi důležitou částí je tady ten tag script, ve kterém my definujeme cestu k těm jednotlivým Pythonovským souborům. Jo, jak my jsme vlastně viděli tady, tak to ACT se podívá vlastně do téhle složky. Pokud by se tam měli nějaký další podsložky, tak bychom to museli zadefinovat v rámci tady té cesty. A v tuhle chvíli my zavedeme ten Python, na který se i pak dál odkazujeme. A druhou takovou částí, kterou najdeme v každém tom XML fileu, tak je interface. V rámci interfaceu tak my už přidáváme vyloženě nějaká tlačítka do daných modulů, ať už třeba do mechaniklu, jak je to tady v tomhle případě, jo, a nebo do space claimu, nebo do workbench projektu a podobně. Vidíme, že tady vlastně máme interface mechanical, takže se budeme pohybovat jenom v mechaniklu. Potom tady máme další nějaký tak toolbar, který v podstatě, tady to není vidět, tady je to uřízlý, bylo by to někde tady na konci, ale v podstatě nám přidá takovou nějakou další kartu, stejně jako ten file. No a v rámci toho daného toolbaru už máme jednotlivá tlačítka, jednotlivá entries a je to buď tady nějaký say hello a potom nějaký add custom load. Jo, to je tady to druhý tlačítko. Na těch tlačítkách jako takových my chceme, aby něco dělali a proto na ně přidáváme callbacky a těch callbacků je celá řada, můžeme je právě, jaké callbacky můžeme přidat na jaké tyhle ty, tagy, na jaké tyhle ty vstupy v rámci toho XML fileu, tak najdeme v té dokumentaci právě a například tady je ukázáno, že když já kliknu tady na tohle tlačítko, tak zavolám nějakou takovouhle funkci. Jo, stejně tak to bude i tady u toho custom loadu. Jakou funkci zavolám, ukážu na dalším slajdu. Tak, poslední takovou částí v rámci toho XML fileu, tak je tady tenhle ten blok SimData. Ten v podstatě nemusí být ve všech těch XML filech. Záleží zejména na tom, pokud my tam chceme právě přidávat nějaké svoje custom objekty, jako je například nějaký vlastní custom load, případně objekt do postprocesorů a tak dál. Pokud to vlastně naše ACTčko jenom tisíckrát přidá standardní sílu nebo nám tam přidá x různých obrázků, tak tenhle ten blok tam nebude, protože v rámci něj definujeme, jak a co uvidíme, když si klikneme tady pak už na ten přidaný custom objekt. Že ten objekt se bude skoupovat na nějakou geometrii, jak je tady, a že vstupy do toho objektu budou nějaký souřadnice, například XYZ, jako je tady. Samozřejmě můžeme to tady pak ještě nějak grupovat a skládat a tak dál, a tak dál, a tak dál. A stejně tak, jak jsem zmínil, tak ty callbacky můžou být přidaný i na jednotlivý tyhle ty property, na jednotlivý ty vlastnosti toho objektu. Jak jsem taky zmiňoval, jich celá řada, takže ten nějaký daný callback se nám může vyvolat, nějaká ta daná funkce vlastně se nám může vyvolat v případě, když my například updateujeme geometrii, přemešujeme ten model a tak dál, a tak dál, a tak dál. No a když máme takhle nějak zadefinovaný ten XML file, tak už pak jdeme do těch Pythonovských souborů, kde už máme ty jednotlivé funkce. Jak jsem tady třeba zmiňoval, tak když kliknu tady na to tlačítko Say Hello, zavolám nějaký tenhle callback a ten callback, jeho definice v tuhle chvíli vypadá takhle. Jo, je to v podstatě funkce v rámci toho IronPythonu a v tuhle chvíli si jenom do logu zapíšu nějakou zprávičku,
teď jsem to škrtl, to jsem nechtěl, chtěl jsem to spíš zakroužkovat. Vypíšu si tam nějakou zprávičku, že jsem na to tlačítko klikl. Obecně tohle z toho, tenhle z ten řádek nebo nějaký obdobný je dobré si tam přidávat, aby jsme teda věděli, kde se v rámci toho programu pohybujeme a tak podobně. Druhým z těch callbacků, který já jsem tam měl zadefinovaný, tak už je vlastně přidání například toho vlastního objektu, že zase, když my bychom klikli na to tlačítko, tak se nám do té analýzy přidá, nebo nemusí to být nutně ta analýza, může to být třeba i ten výsledek, jo, pardon, ten solution a ty post objekty, tak se nám tam přidají ty naše custom loady, custom resulty a tak dál a tak dál. No a samozřejmě v ten Pythonovský soubor pak bude obsahovat nějaké další funkce, které už budou dělat různé věci na pozadí. Můžeme vlastně těch Pythonů tam mít celou řadu. Zároveň je dobré, když člověk je trošku obeznámený s objektovým programováním, tak si držet ty objekty a dělat si to nějak jako trošku už chytřeji. Tak, to by z toho úvodu za mě bylo všecko. Teďka vám Zdenek řekne trošku něco víc o tom, pro jaké zákazníky nebo co pro koho děláme taky. Takže Zdenku, asi můžeš mluvit. Jo, děkuji za slovo. Já jsem se musel odmutnout. Takže teďka bych vlastně, jak kolega naznačil, tak nějakým způsobem popsal velice stručně, co děláme mimo ty volné ACT, které pro vás vlastně teďka budeme nově nabízet na webových stránkách. Tak děláme i takzvané ACT na míru, to znamená extenční rozšíření, kdy vlastně tady už jsou vypsáni naši zákazníci, pro kterým jsme tyto ACT nějakým způsobem dodali a nějakým způsobem používají. A jedná se o druhý ACT typu hodně oblíbené, například řízení workflow, to znamená vlastně konkrétní úloha je řízena přesně krok po kroku tak, aby uživatel nezapomněl kliknout na některé kroky a tím pádem vlastně nějakým způsobem tu úlohu musel třeba opakovat znovu, vracet se a tak dále, aby ho provedla tou úlohou, když vlastně ani třeba neví, jaké další kroky v té úloze jsou, takže tomu se říká takzvané řízené workflow. Potom jsou zde nějaké generátory typické geometrie, kdy vlastně modely se pořád opakují, mají podobnou topologii, pouze se mění třeba různé počty, rozměry a tak dále. A není problém k tomu napsat i různá uživatelská rozhraní, které vlastně napoví, jak nejlépe tyhle parametry zadat, aby se ta geometrie vygenerovala a případně se už na ní přednastavily určité okrajové podmínky, síťování a další věci. Potom zde máme složité časoprostorové zatížení, které není jednoduché oklikat, pokud opravdu se bavíme o zatížení, které se proměňuje v čase a prostoru, tak aby vlastně jsme to dělali pomocí běžných nástrojů ANSYS, takže i z této oblasti jsme vlastně schopni pomoct a jedná se i o vizualizaci těchto jednotlivých časoprostorových zatížení, kdy vlastně, pokud by se to opravdu třeba napsal jenom v APDLku do komandu nebo nějak jinak, tak dost často právě ta vizualizace by vám tam chyběla pro tu zpětnou kontrolu, zda to máte všechno zadáno správně. Potom máme zde specifické mapování veličin, kdy vlastně standardní mapovací nástroje v ANSYSu fungují perfektně, ale pro standardní záležitosti. Jakmile máme něco atypického, například jsou to nějaké diskrétní časové body nebo jednotlivé sítě nesedí na sebe a je potřeba projít nějaké morfování například, tak už není problém vlastně tady tohle nějakým způsobem doprogramovat. A další takovou velkou skupinou je automatizovaný postprocessing, kdy vlastně je například možné vyhodnocovat kinematiku tvarů kmitání nebo srovnávat měření vibrací s výpočet s tím konkrétním měřením a tak dále a tak dále. Takže automatizovaný postprocessing může do této oblasti spadat například i automatické generování reportů
standardních reportů, což v této oblasti jsou potom největší benefity z hlediska uspořeného času strávených na samotném výpočtu. Další, co bychom chtěli zmínit, je vlastně školení ACT u firmy SOSFM. Je asi jasné, že během této hodinky, kterou tady s námi trávíte, tak nejsme schopni vás naučit všechno, co se v ACT dá dělat. Daleko více toho podle mě stihneme v rámci třídenního školení, kde nejenom vám povíme teorie, ale také si tam sami zkusíte na jednotlivých příkladech, jak to opravdu dělat, jak to opravdu programovat. A ideální stav, já to prezenčně, samozřejmě v dnešní době nic není jisté, takže nabízíme i online variantu přes cloud, kdy vám vlastně vytvoříme virtuální počítač na cloudu a tam můžete vlastně zkoušet programovat přímo vlastně vzdáleně. Více informací potom na našich webových stránkách, kde se dozvíte konkrétní detaily. Tak, teďka bychom přeskočili do té druhé části, která by byla o trošičku více praktická a zaměřili bychom se na ty rozšíření, které vlastně pro vás firma SOSFM připravila. Takže s tímto souvisí naše webové stránky, které prakticky v posledních dnech byly aktualizovány v této sekci rozšíření ACT od SOSFM. A nyní aktuálně, když už si nyní otevřete, tak byste měli vidět 8 takovýchto ACTček, kdy z těch původních ACT zde zůstalo pouze původní jedno Porzo, což je vlastně rozšíření pro Fluent. Kolega za chvilku k němu řekne pár slov. A zbývajících 7, které se takhle se pokusím zakroužkovat, tak jsem se netrefil, a i včetně, tak je vlastně naprosto nových pro vás. Takže tyto ACTčka jsou zdarma ke stažení, ale taky zdarma k používání bez nějakých limitů časových nebo nějakých dalších licenčních. Teďka bychom to v rychlosti prolítli, ty jednotlivé položky. Takže začneme takovouhle položkou pro verzování projektu. Takže cílový produkt, cílový modul je Workbench projekt. Prakticky tedy pro každého uživatele, kdo používá Workbench, ať je to mechaniku Fluent, Space Claim, následné moduly a tak dále, jak jdem přes uživatelské rozhraní Workbenche, tak tohle ACT je dostupné. A zde přibydou nějaké tlačítka, jak kolega ukazoval, nadefinované prakticky v tom XML-ku a naprogramována jejich funkčnost pomocí IronPythonu. Tady jsou trošku nějakým způsobem zvětšeny. A tyto tlačítka dělají to, že jestliže mám nějaký projekt, například pružina, tak tento projekt, když třikrát kliknu na archiv S, tak mě automaticky vytvoří archivy tohoto projektu s automatickým verzováním. Samo si to zjistí, že už nějaká verze existuje a přidá inkrementálně jednotlivé čísla. Následně udělám dvakrát save S, tak mě vytvoří kopie pod dalšími inkrementálními čísly. Následně dvakrát kliknu na archiv, tak mě vytvoří další dva backupy a následně kliknu na save a udělám je vlastně další verzi. Takže je to vlastně pro oba dva způsoby, každý uživatel si může vybrat, který způsob je pro něho lepší. Já bych zde zmínil, že ta archivace je prováděna bez výsledkových souborů automaticky, takže je velice vhodná, jestliže už model je dopočítaný, tak si dělat ty jednotlivé backupy si dělat bez výsledkových souborů, protože tam by to ty Save As mohly trošku hodně čerpat místo na disku. A takové hlavní heslo tady tohoto ACTčka je, že byste neměli zapomenout, že každý projekt se může poškodit. Jo, protože už k nám na firmu přišli na hotline dotazy z různých firm po celé republice, kdy se stalo, že projekt nešel prostě druhý den otevřít a někteří ztratili minuty, hodiny, někteří i dny práce tím, že nedokázali ten projekt otevřít a mít nějakou aspoň několik archivačních backupů, prostě několik backupů v záloze nikdy není na škodu a tečka. Tak, další ACTčko, které jsme vyvinuli, je Body-to-Body Distance, což je vlastně postprocesingové ACT, které umožňuje vyhodnotit v jakémkoliv časovém bodě aktuální vzdálenosti mezi vybranými tělesy.
Jedná se o výpočet uzlových vzdáleností, takže jak zde je například ukázáno, ne vždy to musí být dokonale přesný, kdy ty uzly pěkně nesedí k sobě, ale tady se nabízí otázka, proč to nedělá přes kontakty samozřejmě. Takže kdybychom to srovnali s vyhodnocením kontaktního gapu, tak kontaktní gap u hodně blízkých těles funguje daleko přesněji, protože používá projekční metodu a vlastně nese kolmici na tu target plošku. Ale jestliže mám tělesa, které jsou relativně daleko od sebe v modelu, tak bych u těch kontaktů zaprvé musel nadefinovat kontakt každý s každým, co už je samo o sobě velký problém, nebo může být problém. A za druhé bych musel nastavit velikánské pinboly, což by mě mohlo výrazně prodloužit výpočet. A zvláště, kdybych tam neměl pouze 4 tělesa, tak těch kontaktních párů tam může být prostě by tam muselo být ještě strašně moc a mohlo by to výrazně prostě prodloužit výpočet. A ještě to má jeden problém kontakt v tom, že jestliže to daleko, tak ne vždycky se povede na ten target styčit kolmice. Tím pádem automaticky kontakt se vyhodnotí jako far a prakticky žádnou vzdálenost nám neukáže. Takže za tímhle účelem vzniklo takovéhle strašně jednoduché ACT, které tady tohle všechno umí na 3 kliknutí. A já bych se pokusil nazdílet druhou obrazovku, kde snad za chvilečku uvidíte. Jo, jo. Díky. Takže já teďka tady tohle smažu, normálně delete, a jestliže jsem vytvořil takovéhle skriptovatelné nebo nainstaloval si WebEX ACT, tak mě přibude v mechaniklu body-to-body distance další vlastně takováhle skupina nástrojů, kde zde je pouze jedno tlačítko, které automaticky, když na něho kliknu, tak mě přidá vlastně nový feature, nový objekt do postprocessingu do stromu, kde po mně chce, abych řekl, jakým způsobem budu řešit selekci, takže například přes všechny tělesa, a řeknu, že chci hledat jednotlivé kaply mezi tělesy, buď to pouze nejbližší tělesa, anebo každý s každým. Takže nechám tam třeba každý s každým a přes pravé tlačítko Evaluate All Result, což je prakticky, se to tváří, jak kdyby ten objekt tam byl odjakživa, i když ho tam vlastně nikdo na světě nemá, kromě nás, tak vlastně mě vyhodnotí vzdálenosti v celé časové historii výpočtu. Jednak mě zobrazí vlastně v barevnou škálu a dělá vlastně kontur barvičky pro jednotlivé tělesa, ale potom i zároveň pomocí přídavné grafiky, která, jak vidíte, je 3D, to znamená, že vlastně točí se s modelem, mě vyhodnotí ty nejbližší vzdálenosti mezi jednotlivými tělesy v konkrétním časovém bodě. A není problém jednoduše přes pravé tlačítko Retrieve si zkusit vyhodnotit různé časové okamžiky, v kterém čase došlo vlastně k nejbližší vzdálenosti mezi jednotlivými tělesy. Co se týče těch barviček, tak tohle červené těleso má nejbližší těleso o vzdálenosti žádná celá 0,09 a to odpovídá té červené barvičce tady. A tyhle dvě tělesa si našly svůj pár vzájemně, proto jsou obě dvě modrá a mají tu nejmenší vzdálenost těch žádná celá 0,07, což odpovídá té modré barvičce. Kdybychom tam těch těles měli více, tak můžou se objevit i další barvičky. Zde je potom třeba ještě přepínač Show only nearest, to znamená, ukážu jenom ty nejbližší, ale když ho vypnem, tak to dělá vlastně každý s každým a následně mě ukazuje i ne tu nejbližší vzdálenost, ale vlastně každý s každým. Takže můžu zase dát přes retrieve různé časové okamžiky a vidím vlastně ty nejbližší vzdálenosti. Takže to je vlastně ten body-to-body distance. Zkusím kliknout sem. A další vlastně ACT, který bych vám chtěl ukázat, je vlastně Export Displacement History, což je ACT, které dokáže z nějakého výpočtového modelu vyexportovat časoprostorové křivky průběhu jednotlivých posunutí v celé časové historii. A k čemu je to dobrý? Dejme tomu, že máme takovouhle nějakou pružinu,
pardon, Pero, které vlastně zde pomocí nějakého submodelu řeším vlastně výrobní proces této pružiny, což, jak vidíte, tak je to relativně složitý geometricky, taky kontaktně, taky vlastně materiálově, protože zde dochází k plasticitě, vlastně velice složitý model. A celkově tento výpočet mě trval například 3000 iterací, což není zrovna málo. A když bych se podíval do solutionu, tak mě to zhruba počítalo hodinku a půl konkrétně na téhle konečnoprvkové síti. Jestliže vlastně kliknu na tlačítko Export Displacement History, tak mě to přidá takovýto feature, kde si vlastně můžu nadefinovat, že chci do uživatelských souborů, do projektu uložit DisPinup. Tady už to bylo evoluováno, takže ukážu, když se podívám do User Files, že tam opravdu existuje ten DisPinup, takže User Files existuje těsně vedle, DisPinup. A tento DisPinup vlastně je vyplněn APDLkovými příkazy, kdy pomocí table jednotlivých časů, nevím, proč se skočila nahoru, jednotlivých časových křivek, takže pomocí jednotlivých table závislých na čase, mě vytvoří pro každý úzel takovéto křivky přes celý výpočet a následně, možná to časem trefím, mě aplikuje okrajové podmínky do toho konkrétního úzlu na základě souřadnic a té předepsané tabulky. Tento soubor je následně použitelný v dalších analýzách, takže například můžu ve vorobenžovském projektu poskládat takovýto model, kdy vlastně přidám do toho předpínání přidám další tělesa, jako například jsou tyhle dvě, a následně můžu pomocí jednoduchých, takže to nazývám globálním modelem, tady tenhle, takže to je ten globální model, a následně podle naprosto triviálních komandů, které jsou potom popsány i v helpu samotného ACT, tak můžu vlastně načíst tyto okrajové podmínky a v prvním kroku a v druhém kroku například tyto okrajové podmínky prostě natvrdo smazat s postupnou interpolací jednotlivých reakcí, takže postupné oddělávání jednotlivých reakcí v každém uzlu. V zásadě v těch druhém kroku zároveň aktivují tyhle kontakty a následně provádím v třetím kroku nějaké další zatěžování. Celý výpočet, když bych teďka vlastně zase nějakým způsobem naanimoval, tak vidíte, že se mě vlastně vyřeší ten samotný výrobní proces, následně se pustí kontakty, to tady ani není vidět, a pak se vlastně probíhá další zatěžování. A co je důležité, že tenhle globální počtový model, ten první krok toho samotného výrobního procesu, konvergoval naprosto dokonale. Těch 3000 iterací se stáhlo na 30 iterací, a to řeším na velkém modelu už teďka. Takže tady je velká úspora. A celý ten výpočet mě najednou trval jenom půl hodinky. Jo? To znamená, a není problém teďka řešit další výpočtové kroky, přidávat, ubírat. A nemusím celý ten výrobní proces řešit od začátku. Takže má to jednu obrovskou výhodu v tom, že tento přístup je naprosto obecný a nevadí mu jakékoliv kontakty, různé nastavení modelů z hlediska materiálových vlastností. Můžeme používat klidně nějaké creepové, to znamená časově závislé materiálové modely. Se vším si poradí, protože vlastně celá ta historie toho výrobního procesu je vždycky projeta i v tom globálním modelu. A podařilo se nám vlastně přenést ten initial stress, initial strain tímto prakticky jednoduchým způsobem. Tak, další ACTčko jenom takhle stručně popíši tím, že řeknu, že vlastně se týká pružinek a beamů, které můžou vázat jednotlivé částky modelu, kdy vlastně v základním nastavení, tak jak je oklikáte běžně, tak vlastně jsou vázány na konkrétní lokaci a jestliže proběhne update geometrie modelu, tak se nastane to, že vlastně najednou ukazují do špatných míst, jak je ukázáno na tady to obrázku vlevo. Jinými slovy, update geometrie, kdy vlastně došlo k nějakému posunutí těles, například v parametrických úlohách.
Jestliže tyhle všechny entity, všechny tyhle objekty ve stromě vyberu a kliknu na naše tlačítko Associated Spring, tak to udělá to, že vlastně předefinuje jejich nastavení tak, že je udělá pomocí asociativních souřadnicových systémů, které automaticky drží svou geometrii po updateu geometrie a tím pádem každým dalším updatem geometrie ty jednotlivé beamy a pružinky ukazují pořád do té správné lokace, kam by měly. Takže vlastně ten model trošičku nějakým způsobem vylepší. Samozřejmě, když tam budu mít takhle jednu pružinku a jeden beameček, tak to není potřeba, to si oklikám raz, dva. Ale máme uživatele, kteří těch beamů a pružinek tam mají opravdu celou řadu, dělají si to celé sestavy modelů a tam si můžu v klidu říct, že ušetříme doslova stovky kliknutí, kdyby tohle chtěli udělat prostě ručně. Tak, další ACTčko bych předal zase slovo kolegovi Pepovi, který by vám pověděl něco tady o tom exportu Excel. Tak díky, já jsem si už převzal sdílení snad, tak jenom Zdenku, jestli mi můžeš potvrdit, až uvidíte ten můj druhý monitor. Nebo... Vidím. Tak já bych vám teďka ve zkratce představil další z těch ACT, jmenuje se Exportu Excel a jak ten název již napovídá, tak je to v podstatě nástroj, který nám umožňuje snadno a poměrně rychle a efektivně přenášet vlastně tady ty výsledkové tabulky do Excelu. Takže my si vlastně tam nakopírujeme ty tabulky na jeden sheet a nemusíme to nějak složitě CTRL, případně nějaký exporty standardní, co tam jsou. Další ale za mě osobně velkou výhodou je, že všechny ty tabulky a všechny ty výsledky, co jsou na jednom listu v rámci toho Excelu, tak se nám automaticky přidají do nějakých takovýchhle grafů, takže my můžeme sledovat ty závislosti mezi nimi. Zároveň ten graf pak můžeme nějak dál editovat a dávat to do nějakých různých zpráv, případně ho někde jinde prezentovat a podobně. A samozřejmě můžeme i kombinovat ty výsledky, jak třeba i například napříč fyzikami, když to tak řeknu. Můžeme kombinovat výsledky, pokud máme nějaký model, kde je termální a strukturální analýza na sebe navázaná, tak z toho, když si ty výsledky vyexportujeme, tak je můžeme snadno přidat takhle do jednoho grafu. No a teďka jak prakticky s tím nástrojem pracovat, já tady mám nějakou transientní analýzu, kde vlastně mám v podstatě rozkmitané takhle tři vetknuté nosníky, jo, vždycky tady, teďka když mi to neuteče úplně, ale jenom si to dostáhnu, vždycky tady mám nějaký průběh, já to takhle ukážu pro všechny, nějaký minima, maxima a podobně. A teďka řekněme, že bych chtěl třeba například porovnat ty tři nosníky mezi sebou, tady ty průběhy těch deformací. Případně bych se potom chtěl ještě takhle podívat v nějakém konkrétním čase na ten průhyb toho daného nosníku po nějaké cestě. Samozřejmě, že bych mohl prostě tady si CTRL-C, CTRL-V skopírovat do Excelu, přidat do grafu podobně, případně použít tady nějaký export. Ale to naše ACT umožňuje to, že já si vyberu takhle nějakou skupinu těch kontaktů, vytvořím si tady nějakou další skupinu těch výsledků. Zatím tady nechám nějaký předdefinovaný název, takže to bude jedna skupina, druhá skupina budou třeba takhle tyhle ty dva kontakty. Já buď můžu vytvořit nějakou zbrusu novou skupinu znovu, anebo nějaký z těch vybraných výsledků můžu přidat do již existující skupiny. Tak, teďka prostě pokud bych tam těch skupin už měl víc, anebo ten model otevřel po nějakém čase a nebyl jsem si jistý, co v jaké skupině je, tak je tady možnost zobrazit si, jaké výsledky v podstatě patří do nějaké skupiny. Takže já, když si tady vyberu tu příslušnou skupinu, tak ten nástroj mi takhle vyselektuje ty objekty, které té dané skupině přísluší v rámci toho stromu. Samozřejmě
Není problém ty skupiny přejmenovat, takže já si třeba k té první dám nějaký čas nebo třeba. V tom názvu bychom neměli používat nějaký speciální znaky, protože s tím se Excel úplně nekamarádí, takže je to v našem vlastním zájmu, ale hádám, že nikdo moc nějaký procenta a dolary a tak tam nepoužívá. A tady si druhou skupinu přejmenuju na nějaký výsledky po cestě. No a posledním krokem, co v tuhle chvíli můžu udělat, tak je export to Excel, kdy on mi projede tady všechny ty výsledky a na mě tady na druhý monitoru už v podstatě vyskočil ten výsledný Excel, který jsem si právě vygeneroval. Vidím, že tady mám vlastně jedna, druhá, třetí cesta, kterým odpovídá jedna, druhá, třetí tabulka. Jsou tam překopírované výsledky z těch cest a máme přidaný takhle do jednoho grafu. No a protože v rámci toho mechaniklu, tak já jsem měl vlastně dvě ty výsledkové skupiny, tak mám tady dva samostatné šíty. Jo? Řekněme, že každá skupina, ta výsledková, odpovídá tomu samostatnému šítu. No a tady na tom druhém mám pro změnu vlastně průběhy v čase, který odpovídají těmhle s těm jednotlivým tabulkám. Jo, takže to, co já bych tady poměrně složitě musel vždycky nakopírovat do toho Excelu, potom tady vyselektovat ty data, přidat si to do toho daného grafu, tak tohle z toho ACT udělá za mě. Ještě je tady vlastně několik dalších možností, co se týkají toho exportu. Pokud já některý z těch skupin nechci exportovat, tak si je můžu pro ten export zapresnout. To, že ta skupina je potlačená, tak já poznám vlastně podle toho, že objeví se mi tady nějaký prefix sub, jako suppressed, a ta ikonka je taková zašedlá, nevím, jestli to úplně tak teďka jako vidíte zřetelně, já to vidím. No a ještě další věc, co tady platí, tak stejně tak já si tady můžu vlastně v rámci posledně tohohle z toho grafu takhle zakliknout a předvybrat, co já tam uvidím. A pokud máte tu správnou verzi Excelu, tak on tohle z toho různé zaklikávání a vybírání těch dat taky podporuje. Takže já jsem to tady teďka upravil tak, že v podstatě mám zatržený to, abych v tom grafu měl jenom tu průměrnou hodnotu. A znovu, když vyexportuju do toho Excelu, tady se mi napíše, že něco vyexportoval, tak tady vidím ty grafy. Jo, vidím, že vlastně tabulky obsahují všechna ta data, nicméně v tom grafu mám zobrazené jenom ty křivky, které jsou zobrazené tady. Pokud bych si tam chtěl přidat nějakou tu další, tak už je to takovou klasickou excelovskou cestou, si vyberu select data a jenom si to tady zaškrtnu. Jo, takže takhle jsem schopný, ty data tam jsou nalinkovaný a je to vlastně provázaný. Pokud by se mi nelíbily tady ty názvy, tak už je můžu měnit přímo takhle v Excelu. Stejně tak vlastně, jestli jste si můžete všimnout, že jsou popsané i osy v závislosti na tom, jaký výsledky já tam přenesu. No a já jsem zmiňoval, že můžu v podstatě kombinovat nějaký výsledky dohromady, tak já si tady vytvořím třeba nějakou další skupinu, kde zkombinuju, ať teďka v tomhle konkrétním případě to asi nedává úplně smysl, kdy zkombinuju výsledky ty v čase a po té cestě a znovu, když to vyexportuju, tak mám tady nějaký třetí Excel, samozřejmě, že na tom grafu teďka nevidím v podstatě nic moc, jo, protože ty veličiny jsou poměrně daleko od sebe, ale co jsem chtěl tady ukázat, tak je, že vidím, že ta Xová osa, tak na první pohled vím, že tam mám nějaký časový údaje a nějaký údaje podle délky a tady teda v obou případech jsem exportoval displacement, nicméně taky se vlastně ty popisky těch os mění dynamicky v závislosti na tom, co já do toho Excelu vyexportuju. Takže to by bylo ve zkratce tak všechno k tomuhle Excelu. A další z těch ACT,
tak je nástroj, který nám umožňuje rozšiřovat výběr, ale nejen rozšiřovat toho v rámci toho geometrického okna, ale umožňuje nám rozšířit i v podstatě scoping těch jednotlivých objektů, případně duplikovat nějaké dané objekty ve stromě. Na rozdíl od toho, co umí momentálně vlastně mechanikl jako takový, tak my to rozšíření můžeme provádět z více entit současně a to rozšíření probíhá na základě nějakých parametrů, který zmíním, a my těch parametrů taky můžeme mít víc současně. A co asi možná některé potěší, tak je tady nějaké tlačítko zpět, které vlastně funguje v rámci té dané session mechaniklu. Tak já když zase tady ten nástroj ukážu jako takový, tak teďka to možná není úplně tak. Takhle možná to nejspíš uvidíte, když si to nahrajete. Jediné aktivní tlačítko v podstatě je tady výběr nějakého souřadnicového systému. My tady pracujeme někde v podstatě úplně mimo ten globální souřadnicový systém. První věc, co já chci udělat, tak je vytvořit si klasickou cestou v podstatě souřadnicový systém. A co xová osa toho souřadnicového systému, který já vytvořím, tak je vlastně axiální osou těch mých parametrů v rámci těch nastavení. Tak, já to tady třeba přejmenuji na můj CS a vyberu si ten daný souřadnicový systém. Teďka vím, že pracuju v rámci tohoto systému. A co já tady můžu udělat? Jak už jsem říkal, například vyberu si tady takhle nějaký dvě plochy, případně i tady nějakou třetí na podložce. A v rámci grafického okna pomocí funkce Extend tak si vlastně tu selekci rozšířím. On mi tady vypsal teďka, že to rozšířil na nějakých 48 entit. Jo? To je taková základní funkcionalita. Pokud se mi to nelíbí, je tedy tlačítko zpět a vrátím se vlastně na nějakou tu předchozí selekci a můžu si případně tady v settings upravit nějaké parametry toho výběru. K tomu se dostanu později. Co může být poměrně užitečné, tak je, pokud já tady mám, nejsem omezený na to, aby tyhle ty součásti byly instance. Jo, můžou to být naprosto vlastně nezávislé geometrie a jediné společné budou mít třeba nějakou velikost, co budou mít společné je velikost nějaké plochy a na nějakých daných souřadnicích. Další z věcí, co já můžu udělat, tak je přidat si tady vlastně nějaká lokální nastavení, třeba sítě, a případně ještě tady přidám nějaký sizing, tak třeba takhle. A teďka vlastně rozšířím jenom scoping toho daného objektu. Můžete si všimnout, že já jsem vybral teďka dva objekty, zase kliknu jenom na Extend Location. A on mi tady vypsal, že pro body sizing to rozšířil na 6 a pro face sizing na 6, na 42 nebo tak nějak tam bylo. A teď, když se podívám, tak zase už to mám rozšířené na všechny ty šrouby v podstatě obdobným způsobem, jak to bylo předtím. Když by to bylo například tady v rámci nějakého name selectionu, a přidám si tady nějaký třetí nastavení, třeba zase sizing. Stojím vlastně na objektu, který je skoupovaný na name selection a teďka dám tu možnost rozšířit. A mně tady vyskočilo, že to je vlastně nastavený na name selection a jestli chci rozšířit ten name selection a já kliknu OK, tak scoping toho daného objektu zůstává stejný pořád na ten name selection a rozšířil jsem vlastně jenom výběr v rámci toho name selectionu. Jo? A zase tlačítko zpět, tak mi to vrátí do toho předchozího stavu.
mělo by to fungovat i vlastně tady u toho daného namecele, když jsem zaměřený na ten name selection. Zase obdobná otázka, jestli chci vrátit změny v tom name selectionu a pokud ano, tak se mi to vrátí. No a taková třetí možnost, tak je duplikování těch objektů. Samozřejmě spoustu lidí napadne, že tady ty šrouby můžeme nahradit pomocí nějakých objektů tady beamu. A já tady ho teďka vytvořím. Tak. Dám mu ještě nějaký poměr, tuším, že 2,5 mm by mohlo být tak nějak akorát. Tak a teďka, když dám duplicate objects, tak se mi vytvoří vlastně tady 6 duplikovaných objektů, v podstatě rozházených do těch jednotlivých děr. Stejně tak bych mohl takhle samostatný nějaký nastavení hodit i jak jsem dělal tady pro ten face sizing a podobně. Já jsem tady zmiňoval vlastně nějaký lokální nebo respektive nějaký nastavení toho výběru. Když si kliknu tady na settings, tak mi na mě vyskočí nějaký takovýhle ini file, kde já můžu volit různé tolerance a podle toho si vybírat nebo ovlivnit to, co já vyberu. Například jsem zmiňoval nějakou axiální toleranci, která v tuhle chvíli je nastavená na 1 mm. A já když tady takhle schovám v podstatě všechny ty ostatní tělesa, jo, odmažu ty býmečky, tam nezavazí, tak. A vyberu si třeba tady takhle hranu, tuhle, jenom jednu, a teďka dám Extend Selection, tak on mi to vlastně v rámci té axi vybral jenom ty, které mají stejnou tu axiální souřadnici. Takže já už v tuhle chvíli vybírám na základě dvou parametrů současně, což Mechanical neumí, vybírám na základě souřadnice a na základě velikosti. Když bych chtěl vybrat v podstatě nezávisle na té axiální souřadnici, tak si tady dám toleranci 1 metr, proč to nepřehnat. Uložím ten soubor a kliknu na Extend a vidím, že jsem vybral všechny ty v podstatě křivky. Další může být například filtrování podle jména. Řekněme, že některý z těch těles se jmenují jinak, takhle AAA, jsou to tyhle z ty tři, a některý se jmenují, mají prostě rozdílný název. V tuhle chvíli já to filtrování podle jména tělesa mám vyplé, vyberu si tady nějakou plošku na tý daný, na jednom z těch setů a dám Extend a vidím, že jsem to v podstatě rozšířil na všechny. Nicméně, když já si tady zase ten filtr zapnu, uložím a rozšířím si ten výběr, tak už vidím, že jsem to vybral v podstatě jenom jakoby na určité části, která má stejné jméno. Nemusí, to pořadové číslo mi nevadí, záleží jenom na tom stejném jménu. Takže já v podstatě tím, že si tady měním nějaký parametry toho nastavení, tak jsem schopný poměrně efektivně rozšiřovat ten výběr a v rámci té, jo, ještě jsem nepodotknul, že vždycky pracuji jenom s viditelnými tělesy a v rámci toho jednoho sessionu mechaniklu, tak mi tady funguje i tlačítko zpět, kde já jsem schopný ty akce vrátit. Tak, to by bylo vše k Extend Selection. Zbývají nám tuším dvě poslední ACTčka, nebo dvě poslední, které už budou tak v rychlovce, pak bude prostor pro ty dotazy. Mesh setting scalings. Každý to určitě zná, pokud máme nějaký větší model a máme tam v podstatě velký počet různých lokálních nastavení sítě, tak když to chceme změnit, když ten model chceme nějak zahrubit nebo zajemnit, tak je to poměrně dlouhé klikání a nemusí to být úplně optimální. My tady máme vlastně rozšíření, které nám to umožní udělat pomocí nějakého faktoru. Ukážu to například tady na tom, kde já jsem si tady nějaké nastavení sítě už dal, ale řekněme, že
to tady teďka ještě přepíšu. A chtěl bych prostě teďka najednou změnit face sizingy a body sizingy a edge sizingy a tak dál a tak dál pro X takhle těch lokálních a vlastně i to globální nastavení současně. Když já tady teďka kliknu na to jedno tlačítko, proběhne mi akce a už vidím, že v podstatě i když tady původně bylo 10 mm, tak já jsem 10% nahoře, takže na globální nastavení mám 11 mm, tady mám nějakých 5,5 mm velikost a tak dále a tak dále. Takže já když si v podstatě takhle třikrát kliknu, teďka jsem klikl po třetí, tak jsem vlastně tu síť, ten model třikrát nebo zredukoval, dalo by si říct, sícem udělal hrubší o 30%. Samozřejmě takhle, když kliknu třikrát zpátky, tak bych měl být zpátky na nějakých těch 10 mm a zase 1, 2, 3, tak jsem se posunul zase o 30% k nějakému jemnějšímu modelu. Jsou tady jako trošku chlupatější čísla, ale tak to vzniká vlastně přenásobováním těch jednotlivých hodnot. A jo, je vidět v podstatě, že jsem celku jednoduše přenastavil všechna ta lokální nastavení a i to globální nastavení sítě. Ovlivní mi to i pokud mám tady zadaný nějaký defeaturing nebo případně nějaký nastavení, co se týkají křivosti nebo podmešování těch zakřivených ploch a podobně. Tak, poslední a vlastně všechna ta ACT, která jsme teďka zmiňovali, tak tuším, že s výjimkou toho prvního, které bylo pro Workbench projekt, tak byly pro Mechanical. No a poslední z nich tak je Porzo, alias porózní zóny. To je ACT určené pro Fluent. Vlastně Fluent jako takový nám umožňuje nějaké složité geometrie, jako jsou filtry, výměníky tepla a tak dále, které nám tam způsobují nějakou tlakovou ztrátu, nahradit pomocí matematického modelu, vlastně pomocí nějaké okrajové podmínky porous jump například. Ale aby jsme tu podmínku nastavili, tak potřebujeme nějaké vstupní koeficienty, které nám charakterizují vlastně jakou permeabilitu a odpor, nějaký odporový koeficient toho daného objektu. A aby jsme to nemuseli počítat v tušce na papír nebo nějak v Excelu nebo nějakým jiným stylem, tak je tady rozšíření Porzo, do kterého my vlastně zadáme vstupní parametry, vstupní informace o tom zadaném materiálu. A ono nám vlastně vrátí a nastaví případně tu danou okrajovou podmínku. Protože ne všechny příklady a úlohy se dají zjednodušit na 2D, tak umíme vlastně tento ACT umí pracovat jak ve 2D, tak i ve 3D. Tak to by bylo vlastně z toho představení nebo z té druhé části, která měla představit ta volně stažitelná ACT na našich webových stránkách všechno. Pokud jste mezi nimi nenašli nějaké, které by vás zaujalo, anebo máte v hlavě nějaké jiné, které by se vám hodilo, tak budeme rozhodně rádi, když buď třeba teďka to zmíníte, anebo pokud nás kontaktujete. Zároveň pokud si ty naše ACT stáhnete a najdete v nich nějakou chybu, protože určitě víte, že žádný program není bezchybný, i když jsme se to snažili odchytat tak, aby to fungovalo robustně, je možné, že se nějaká chybka vyskytne, tak budeme rozhodně rádi za nějakou zpětnou vazbu, když nám napíšete, že něco se nedaří, případně můžeme vás i trošku navést a ověřit si společně, jestli to ACT používáte správně. A budeme prostě rádi za každý feedback, za každou zpětnou vazbu.